Byl jednou jeden hrnec a ten hrozně rád vařil rajskou omáčku. A říkal si, to se mi to dneska vaří, to bude pane omáčka. A byl tak šťastný, že po té plotně div netančil. Ale představte si, co se nestalo. Když ho po obědě paní Zajíčková myla, hrnec jí upadl a ťuk. Byla v něm díra. Tak, teď ten hrnec můžeme rovnou vyhodit. Je v něm díra, poteče. Můžeme ho spravit, řekl pan Zajíček. Spravíme ho a bude vařit dál. To nestojí za to, řekla paní Zajíčková. Nač se starat o hloupý hrnec, který teče. Koupíme nový a hotova. Jak myslíš, řekl pan Zajíček. Vzal hrnec a vyhodil ho na dvůr. To snad není možné. Já už nebudu nikdy vařit rajskou omáčku. Tolik dobrých omáček jsem uvařil paní Zajíčkové a teď jí nestojím ani za to, aby mě dala spravit, když teču. Dobrá, řekl si. Když teču, tak teču. A tekl. Nejdřív jako docela malý potůček, kterého si všimla jenom jedna kachnička. A hned se v něm čvachtala a volala. Koukejte, to je legrace. Ale to už hrnec tekl jako veliký potok. Plavala v něm psí bouda a konev. Byl to pořádný potok. Spíš řeka. Všude seděli rybáři s dlouhými pruty a lovili ryby. A plno lidí se chodilo koupat s ručníky, sodovkami a slunečníky. To je, pane, řeka. Je tady vody až po krk. Tady by klidně mohly jezdit i parníky. A opravdu. Byla to velikánská řeka. Jel po ní parník. A na něm lidé v bílých šatech. A rybáři volali, jděte jinám, plašíte nám ryby. Byl z toho veliký křik. A paní Zajíčková, která zrovna pletla dečku, řekla panu Zajíčkovi. Podívej se, prosím tě, co se to tam venku děje? A pan Zajíček se podíval a místo dvorku uviděl ohromnou řeku s parníkem, a všude plno rybářů a lidí v plavkách. A tak se chytil za hlavu a volal. Pojď sem a podívej se. Ten modrý hrnec teče jako řeka. A paní Zajíčková nechala pletení, běžela k oknu a volala. Lidi, co blázníte? To není řeka. To je náš modrý hrnec, který teče. A kapitán parníku lomil rukama. No nazdar, jsme tedy v hrnci, co teď? A lidé na parníku běhali sem a tam a volali, kam vlastně dojedeme. Co když se nakonec octneme v moři? Dělejte něco! A někteří si brali záchranné pásy a skákali do vody. Co můžeme dělat? Volala paní Zajíčková. Když ten hrnec teče, tak teče. S tím se nedá hnout. Ale pan Zajíček řekl, jak to, že se s tím nedá hnout? Stačí ten hrnec spravit a nepoteče. A šel na dvůr, vzal hrnec a spravil ho. A bylo to. Vážení, to jsme měli ale štěstí, řekl kapitán a oddechl si. A lidé na parníku s ním. Rybáři vzali pruty a šli domů. A kdo se koupal, utřel se ručníkem a oblékal se. A tak se
modrý hrnec dostal zpátky na plotnu. Vařil omáčky dál a ze všech nejlíp tu rajskou. Mohl jsem být potokem i řekou, mohl jsem být mořem, kdybych chtěl, ale já jsem hrnec. Baví mě omáčky. Pardon.